Chceš začít? Ne, ty začni. Dobře. Ty jsi začal, tak začni. Já se jmenuji Ondřej Doskočil. Jsem v Českobojovické nemocnici nemocničním kaplanem 3. rokem a zároveň působím jako vysokoškolský učitel na zdejší zdravotně-sociální fakultě, kde učím zdravotnickou etiku. A také jsem katolický jáhen. Jmenuji se Ludmila Míchalová-Míčíková a jsem tady v nemocnici kaplankou už 2 roky. A ještě k tomu mám další povolání, a sice jsem evangelická farářka ve Strmilově. S nemocničními kaplany na našem oddělení, na infekčním oddělení, spolupracujeme zhruba 3 roky. Na začátku to bylo takové drobné oťukávání, poznávání se jednak po profesní a jednak po lidské stránce a jednak vlastně hledání toho místa, kam kaplani mohou vnést to, co naši pacienti i my jako zdravotníci potřebujeme. Já se jmenuji Jitka Bláhová a pracuji v nemocnici České Budějovice jako paliativní sestra v paliativním a podpůrném týmu. Jsem moc ráda, že součástí paliativního týmu je taky pan kaplan a paní kaplanka, protože jsou situace, kdy při obtížném rozhovoru bychom to opravdu nezvládli bez nich. Naši pacienti se nacházejí v podstatě v závěru svého života, anebo nějak velmi obtížně stůňou. A ty situace jsou někdy pro ně opravdu těžké a jejich životní příběhy jsou tak složitý, že jsme rádi, pokud pacient si přeje mít kaplana u rozhovoru. S lidma si povídáme o tom, o čem oni chtějí. To vlastně si určí ten člověk, za kterým přicházím. Já tam přicházím jako ta, která jde naslouchat, ta, která vlastně má čas a má zájem o toho člověka. To si myslím, že už je hodně, která mu vlastně věnuje tu svoji přítomnost. A jestli ten člověk bude chtít povídat o své nemoci, nebo o svých vztazích, nebo o svém vztahu k Bohu, tak to skutečně na tom člověku. No, je to vlastně hodně tomhle otevřené a vlastně nikdy netuším, co mě, jaký příběh mě u koho čeká. Já si vždycky kladu tu otázku, co to je vlastně v té naší službě to duchovní, protože ta naše služba je charakteristická nebo charakterizovaná tím, že poskytujeme duchovní péči. Je to duchovní péče. Co to je ta duchovní péče? Jak vlastně vypadá duchovní péče u člověka, který třeba se jako nehlásí k náboženství nebo se nepovažuje za věřícího? A já jsem si proto udělal takovou provizorní odpověď, nebo odpověď, kterou stále ještě hledám nebo nějak doplňuju. A že to duchovní je to, co je nějak opravdu hluboce lidský. To, kde se člověk nějak dotýká nějakých hlubin svého vlastního životního příběhu, své vlastní existence, otázek po smyslu života, tam, kde třeba nějak tápe nebo kde hledá nějaký zdroje, motivace, kde hledá, o co se opřít, kde hledá nějakou naději v nějakých temných chvílích nebo ve své bezradnosti, tak tohle to všechno si myslím, že je přece jako velice duchovní. A přitom se o tom vůbec nemusí, nebo přitom se nemusí mluvit o Pánu Bohu, nebo nemusí jít nějak explicitně o modlitbu, nebo třeba o četbu písma, nebo o svátosti, a přitom je to hodně jako duchovní. Já osobně vnímám kaplanskou službu jako spojovník mezi civilním životem nebo mezi běžnými lidmi a mezi zdravotníky, protože my samozřejmě se staráme o lidi po všech stránkách, ptáme se jich, co je trápí nebo co by potřebovali, ale napřed musíme zajistit, aby dýchali, aby fungovaly jejich životní funkce, aby byli dobře živeni, aby neměli bolest. A to, jestli trpí na duši nebo na duchu, to už je věc, kterou nestíháme. A tady přichází kaplani, kteří jednak to umí, jednak na to mají jiný postup a jiný přístup. A i když jsou v bílém, i když jsou to jako polozdravotníci, tak jsou to pořád polocivilové a pro ty pacienty působí méně
děsivým dojmem bavit se o svých vnitřních prožitcích nebo o svých duchovních potřebách s někým, kdo je tak trochu na jejich straně. Není to ten z těch oni zdravotníci, oni obzvlášť teď třeba v covidovém období, oni v těch skafandrech a vnímá toho člověka prostě tu blízkost kaplana, tu lidskou blízkost. A mám pocit, že vlastně tím, jak se člověk dostane do nějaké neobvyklé situace, což ta nemocnice a vůbec všechny ty okolnosti jsou, tak najednou si musí některé věci zodpovědět a má na to čas. Jo? Kdy v životě máte tolik času, abyste třeba celé dny nebo neli týdny vlastně proleželi a věnovali se sami sobě. A to ti pacienti jsou vlastně takhle přirozeně tomu vystavení. A my můžeme jim v podstatě být takovými průvodci, jo? Nebo takovými, kteří jim v tom naslouchají a kteří jsou jim v tom blízko. Protože často ty věci, ty skutečně důležité, si jak klademe a odpovídáme v situaci, kdy si uvědomíme smrtelnost nebo kdy si uvědomíme křehkost těch našich životů. A když jsem u toho, tak vlastně je to pro mě vlastně i vlastně jako vážím se toho, no, že ti lidi takhle jako dokáží se otevřít. I si uvědomuji, že vlastně ty duchovní potřeby v tomhle máme všichni. Že nemám vůbec pocit, že musím nějak jako jasně mít nějakou jasnou podobu Boha nebo nějaké jako vyznání, ale vlastně tohle jsou věci, které se dotýká úplně každého. Často se stane, že pacient je hospitalizovaný a vzhledem ke covidové situaci je tady vlastně sám. Sám se svojí bolestí, sám se svým strachem. Chodíme za ním na oddělení v naší nemocnici a snažíme se mu jakkoliv pomoct. Je potom hodně pro pacienta dobře, když za ním přijde kaplan. Kaplan jako kamarád, kaplan jako psycholog, kaplan jako zpovědník. Pacienti to ve velké míře vítají. Stává se, že kaplana voláme vlastně i sem do ambulantní péče i jako akutně. Nedávno se nám stala věc, který já osobně teda mám moc dobrý pocit, protože jsme tady měli vážně nemocnou pacientku, která si přála pohovor s kaplanem a po asi hodině a půl pohovoru paní odcházela v podstatě spokojená, smířená, s úsměvem na tváři a stalo se, že do několika dnů zemřela v domácím prostředí, ale zemřela spokojená. Věřím tomu, že ten pohovor s naším panem kaplanem tomu hodně, hodně pomohl. Přišla jsem za mužem a vlastně zavolala mě k němu lékařka s tím, že velmi těžce nese svoji diagnózu, že je po amputaci obou nohou. A ten člověk ani nebyl nějak pokročilého věku, byl to muž. A já jsem se mu vlastně pomáhala nacházet tu jeho naději. A zajímavé je, že vlastně tu naději našel v tom okamžiku, kdy skutečně si uvědomil, že je v naprosto beznadějné situaci. A ku podivu právě tady v těch slzách a v té těžkosti vlastně tu naději objevil a pro mě bylo hrozně krásné vidět, jak tím, jak v sobě našel nějaké světlo nebo sílu, tak pak se vlastně i před očima lepšil ten jeho zdravotní stav. A i když to trvalo ještě měsíce vlastně, než to nějak přijal a dokázal vlastně s tím žít, tak pro mě bylo pak vlastně hrozně krásné a je to pro mě takové jako poděkování, když ten člověk třeba vzpomene a zavoláme na Vánoce a řekne mi, tak paní kaplanko, já jsem doma a funguju, je to dobrý. Tak za to jsem fakt moc vděčná. No.